Dobrý den, vážení a milí posluchači, tedy spíš podvečer. Ze studia Kladno vás zdravíme a přejeme vám příjemný a ničím nerušený poslech při pořadu, ve kterém vystoupí náš velice vzácný host a kamarádka Monika Piloni. Moniko, já tě tady vítám. Já ti děkuji a pozdravuji všechny posluchače a doufám, že s námi prožijí pěkný večer. Já děkuji a tak je samozřejmě je tady s námi Martin. Martine. Hezký večer, vážení posluchači. Dnešní večer bude věnován novým událostem, jak z domácího ranku, jak ráda říkám, tak i ze světa, samozřejmě z Itálie, protože Monika je koordinátorka Légy Matea Salviniho, takže je u zdroje všeho nového. Pro Českou republiku a Slovensko. Ano, já ti děkuji, že jsi mě doplnila. Takže ano, je to tak. Moniko, ty jsi tady teď delší dobu a budeš se vracet do Itálie. Určitě jsi tady zažila spoustu věcí, konkrétně dneska. To by mě zajímalo, jak dnes jsi se setkala s nočními vlky. Jak to probíhalo? Na Olšanech jste byli, nebo povídej. Ano, samozřejmě nenechala jsem si ujít tuto událost. Je to podruhé, co se toho účastním. Minulý rok jsem byla velice, jak bych řekla, byla to pro mě prostě novinka, jo? Takže mně se to zdálo vyloženě tak jako veliká úcta prostě k tomu, jak ty lidi podstoupili tak dalekou cestu a nelehkou, že jo, protože to, ty podmínky klimatický, že jo, jestli teda je hrozně velký horko nebo déšť, to si nikdo nevybere a právě ten minulý rok bylo strašný horko a já jsem si teda z toho zážitku z těch Olšan odnesla domů vyloženě úžeh, takže jsem měla 40 horečky ještě 2 dny, ale to se mi samozřejmě dneska nemohlo stát. Dneska bych si bývala, teda kdyby jsem to nějak podcenila, mohla přinést domů akorát ta krýmu, nicméně je to v pořádku. A takže jsem byla ráda, že jsem zrovna teda tady v tomto období a mohla jsem tady se účastnit, natočit live, udělat nějaké fotky, udělat rozhovory s italskými motorkáři. Tento rok měli o jednoho víc než minulý rok, takže jsme se pozdravili a popovídali si s těmi, se kterými jsem se seznámila ten rok minulý. Minulý rok musím říct, že ten Ital se připojil, ten který teda nejvíc mluvil za tu celou skupinku, tak se připojili ve Frýdku Mísku a tentokrát všichni jeli až z Moskvy na ten Berlín. Ano. Jo, takže to bylo velice zajímavé, byli rádi, že poznali někoho, kdo mluví teda italsky a rádi odpověděli. A samozřejmě těch národností tam bylo spousta, který přijeli, to každý, který se podívá na videa, spousta videí se dá shlédnout na internetové síti, takže podle různých vlajek a jako ta účast byla veliká. Počasí přálo, nebylo moc velký horko a nezmokli jsme vyloženě pár kapek ke konci, ale který okamžitě ustali, takže pro mě to byl opět moc pěkný zážitek, zase jsem viděla tu úctu ke svým padlým, jako poděkování vyloženě za to, že se vyloženě dá se říct, pro nás obětovali. Určitě tahle pěta je velice důležitá, aby si lidé stále připomínali, kdo je osvobodil a komu vděčí za své životy. Já jsem se chtěla zeptat, v loňském roce tam byl incident mezi poslancem Foldinou a ještě jedním takovým nepřejícím člověkem, který tam provokoval. Byl tam Jaroslav Foldina letos? Byl.
Byl tam i letos. Ano. Kolik odhaduješ, že tam bylo lidí? Nebo těch motorkářů? Nevíš? Jako bylo jich tam opravdu hodně, ale já nejsem, neumím to odhadnout. Jasně. Fakt jako neumím to opravdu odhadovat, takže musím říct, ale že opravdu účast byla pěkná a prodávaly se tam i trička a různý upomínkový předměty, takže nálepky, placky a tak dále, takže někdo si mohl i odnést teda domů suvenýr z této události. A podpořit zároveň teda noční voky. Samozřejmě. Já opravdu tuto akci vidím jako velice důležitou, aby se nezapomněla vlastně historie, taková, jaká opravdu byla. Pro mě to není akce politických barev absolutně vůbec. Myslím si, že je potřeba dál připomínat fakta, které se staly a mít úctu k lidem, kteří padli za to, aby my jsme mohli žít v míru. Je to tak, protože tady je tendence měnit dějiny a pokud národ svoje dějiny zapomene, tak se musí zase prožít znova. Takže je to určitě velmi důležitá věc. A co si budeme povídat, samozřejmě, že jsou tady i tací, kteří toto zpochybňují, i dokonce učitelka paní Štěpánová, která tvrdila, že Československo osvobodili Američané, tak to určitě je dobré, že tyto akce jsou, protože ano, Plzeň osvobodili, tak jako za komunistů se nemluvilo o tom, že tady ti Američané téměř byli, tak teď je vlastně se to otočilo a zpochybňují se jasná fakta o tom, kdo nás osvobodil a komu děkujeme za to, že můžeme žít v míru. Ano, je to tak, dobře řečeno, přesně. No, ale těch akcí bylo víc. Také jsi se zúčastnila akce v Českých Budějovicích. To byla vlastně nějaká schůze. Beseda. Beseda místní organizace SPD. No, ano, samozřejmě bylo to spolu s SPD, protože já jsem udělala už několik besed různě i na Slovensku a děláme to v rámci teda fanklubu nebo sympatizantů Matea Salviniho a samozřejmě často, hlavně tady v České republice to dělám i teda s účastí SPD, protože samozřejmě jsme spojenci ve skupině ENF, takže je to naprosto v pořádku. S tím, že teda tentokrát v těch Českých Budějovicích musím říct teda a pochválit, tak jako to bylo pěkně zorganizované v Brně minulý měsíc, to se na tom podílel hodně právě pan Pávek, a který teda se snažil všechno zorganizovat, ještě samozřejmě s dalšími, nemůžu všechny jmenovat, protože to bychom tady byli dlouho, a tentokrát zase se o to zasloužil hodně teda Rudolf Tetík. Spolu teda se o to vlastně starali teda i jihočeský vlastenci a no. Samozřejmě byla jsem velice ráda a musím říct, že to bylo zajímavé, protože tam dokonce teda měl i ochranku, protože zřejmě i ze zkušeností teda těch různých lidí, který teda patří k opozici, takový tý spíš pirátský teda, ano. A k těmhletěm různým mladým studentům nechápajících realitu, tak teda jako to bylo výborný. Bylo nutné tady to opatření udělat. No, jako incidenty žádný nebyly, ale bylo to zajímavé, že opravdu teda na všechno bylo myšleno, jo, tím to jako chci říct, teda tu pochvalu, a samozřejmě teda jsem velice, ale opravdu velice teda zavázaná, opravdu si to moc považuji, že v tak nabitým
programu a v tomto předvolebním období jako hosté přišel Jirka Kobza a Radek Koten. Toho si opravdu vážím. A velice pěkná byla účast i kandidátky do europarlamentu Jany Pupavové. Takže to bylo velice pěkné a velice pestré. Tak já to ještě doplním. Byli tam i posluchači Svobodného rádia. Ano, ano. A naši kamarádi. Ano, pozdravili takže, jsme se. Ano, zdravíme je, pokud nás poslouchají. Bylo to milé, opravdu. Ta spolupráce s Matejem Salvinim je nesporná a já ještě připomenu, že i znělku, kterou slyšíte při začátku pořadu s Monikou Piloni, jste mohli také slyšet, když začínal meeting minulý týden toho 25.4. na Václavském náměstí, tak tuto hudbu, tuto znělku tam používali také. Tak jenom hlásíme se ke stejnému hnutí a věříme, i ta znělka je taková, myslím, velice taková fatální. Ano. Ona nás vede někam a já jsem ráda, že jsme v tomto spojení. To je opravdu pěkně řečeno, protože ona opravdu, ta znělka, jakoby vibruje v tom těle, že jo, člověk, když to slyší, tak ta energie tak nějak jako... Je tam ta síla. Je tam ta síla, mm-hmm. Ano, přesně tak. A je velice optimistická, tak jako jsme rádi, že ji používáme a že i SPD ji používá také. Moniko, ještě další věc tady byla velice důležitá. Pokud chceš ještě k nějakým akcím, kterých jsi se zúčastnila nebo organizovala, tak to řekni. Já potom bych přešla k Salvinimu a k Orbánovi, ale jestli ještě chceš říct něco zajímavého, čím jsi prošla, tak se tomu můžeme věnovat. Já chci jenom teda ještě říct k té akci 25., když teda přijeli do Prahy Marine Le Pen, Geert Wilders a další vzácní hosté z ENFU, takže i tato akce se mi velice líbila a líbila se mi, jak byla zorganizována a bylo to opravdu moc pěkné a musím říct, že na tom Václavském náměstí, i když tam teda někteří hulváti dokonce teda hlušili při hymně, jo, tak nás to vůbec žádným způsobem... Atmosféra byla úžasná. Přesně tak. A lidé byli skvělí. Byla jsem ráda, že jsem tam viděla vlastence, kteří drží vlajky. Nevím, jestli jsi tam byla hned od začátku, když hrál Tomáš Ortel. Jo, byla jsem, poletovala jsem okolo, nestála jsem teda před pódiem, protože samozřejmě jsem ho slyšela, že jo, ale šla jsem lovit fotky a právě. No já byla před tím pódiem, takže jsem tě tam viděla až potom později, ale bylo to opravdu pěkné a já musím říct, že i ten Tomáš Ortel, který hrál a když slyšel ty sluníčkáře a zaplacené demonstranty, ty Sérešovy děti, jak já říkám, tak ho to nakoplo. Mm-hmm. A opravdu ze sebe vydával maximum. Nebylo to jenom o tom, že by si to odehrál, ale fakt šel do toho naplno. Myslím i ti lidé, že správně reagovali. Bylo to opravdu super. Ano. Jsem ráda, že jsme tam byli a že tu atmosféru jsme si mohli prožít taky. Určitě, určitě. A i když to bylo přerušené na chvíli poté, co tam šel nahoru takový ta demonstrace, ne průvod, ale demonstrace, jak jsme se později dozvěděli, tak ona dokonce byla dodatečně, urychleně povolená. Jo, takhle až. Takže to jsme se dozvěděli později. Mm-hmm. Takže část byla nepovolená, nicméně na ty právě ty policajti teda tam potom amplionama je vyzývali, aby přestali rušit demonstrace, aby se rozešli, ale přesto tam byla jedna demonstrace, která byla dodatečně povolená. Takže i takovéhle věci magistrát dopustí. No, bylo to, myslím, docela úmyslné. Takže můžeš popřít ty fámy, že to byl propadák a že tam bylo 20 lidí nebo kolik prostě.
Já jsem ze začátku neviděla, kolik tam těch lidí, protože od toho pódia to prostě vidět není, ale když jsem potom zpětně na Facebooku viděla snímek letecký, ano, tak jsem byla docela překvapená. Ano. Skutečně těch lidí tam bylo hodně a tak jako těch 5 000 bych klidně... Já zase říkám, na číslo to neumím, ale bylo to opravdu hodně lidí a ono, my, co jsme byli u toho pódia, jsme to tak moc neviděli, no, protože tam před náma stála řada ještě těch stánků vlastně, ano, že jo? Ano. Jo, před tou zónou. Takže jsme neviděli úplně všechny lidi, kteří byli i za tím a proto, jak, tak jako ty, i já jsem opravdu ocenila ten letecký snímek, že jsem si vyloženě uvědomila, jaká síla lidu tam byla. Ano. A musím říct, že i přátelé z Itálie, když viděli sdílení videí, který jsem teda dala na svoji facebookovou stránku, tak z toho byli nadšeni a moc se jim to líbilo a velice kladně to komentovali. Uh-huh. I vystoupení, jak Tomia Okamury, Marine Le Pen, Herta Wilderse, tak bylo skvělé. Ano. A ti lidé se mi tam skutečně velice líbili. Je vidět, že táhnou za jeden pro vás. Ano, ano, přesně tak. Takže ještě snad k Marine Le Pen, dočetla jsem se, že jí stoupají preference, ano, ano, a že už je populárnější než Macron, ano, a dokonce i ta její strana má větší preference než Macronová. Ano, ano, takže to je pozitivní. A myslím si, že tento meeting otevřel i některým lidem srdce a oči. A doufám, že se to projeví ve volbách, kdy odevzdají svůj hlas straně, která je schopná spolu s dalšími evropskými národověckými stranami něco udělat do budoucna tak, aby to tady vypadalo normálně. Ano, je to fakt a hlavní tu myšlenku, na kterou teda kterou si naznačila, je to, že vlastně tato velká rodina euroskeptická, dá se říct, se rozrůstá, ano, stále, což jsem teda jako mohla konstatovat osobně, když jsem byla na když jsem byla 8.4. v Miláně na kongresu, kdy byl představený další spolupracující strany jako z Dánska teda AFD a Finsko. A Finsko. Takže to opravdu je velice pozitivní a doufejme, že to tak půjde dál. Doufejme, že i AFD si ujasní svoje priority. No, ale on tam byl jako host, který řekl, že budou samozřejmě spolupracovat s náma. My jsme se totiž bavili o tom, že tam je jeden člověk, který má takové tendence zpochybňovat Benešovy dekrety, takže i toto by mělo být vyřešeno a potom určitě ta síla by byla potom větší, samozřejmě. No, každopádně to není hlavním programem AFD, že jo, takže si ano, myslím, ano, že tam dojde ke konsenzu. No a dále se to rozrůstá i směrem k Maďarsku, co jsme mohli vidět o víkendu. No, tak tam samozřejmě, tam se sešel Matteo Salvini s Orbánem, který teda potvrdil, že s náma bude spolupracovat, jo. Ano. Pod samozřejmě formy spolupráce, že jo, to se dozvíme, jak to bude probíhat, až teda bude po těch volbách. Ano. Každopádně už od minulého roku, od srpna, je Matteo Salvini s Viktorem Orbánem ve velice dobrých vztazích. Viděli se mezi tím nesčetněkrát a Viktor Orbán ho více než jednou podpořil. I například, když v lednu jel Salvini do Polska vyjednávat, že jo, šlo o to, aby se nějak to těžiště posunulo, že jo, té osy, takže tam ho podpořil, vyloženě mediálně řekl, že ano, že mu fandí a vlastně v tom minulém týdnu řekl, že Salvini je vlastně ten nejdůležitější, ano, člověk Evropy.
S tím, že samozřejmě nebudou spolupracovat pouze teda, co se týče imigrace a bezpečnosti, ale tam jde, že jo, i o ekonomiku a o další otázky reálného života, jako je práce a tak dále, jo, takže ta politika není jenom o tom, i když dneska je to samozřejmě dá se říct jeden z hlavních a nejdůležitějších teda témat, ale bude to teda na širší samozřejmě bázi. Ta spolupráce je velice důležitá. De facto V4 hrála a sehrála velkou úlohu v tom, že se postavila kvótám na rozdělování migrantů a i v dalších věcech měli podobný, takový bych řekla, zpomalující trend toho, co Evropská unie v současné době se snaží vnutit a co už vidíme ve Francii, v Německu, no konec konců i v odcházející Anglii. Takže je tady taková, řekla bych, blokace. A pakliže by se tyto síly v Europarlamentu spojily, tak je naděje, jak jsem mluvila o tom návratu do normálnosti, že by ta Evropa byla tak, jako byla před Lisabonskou smlouvou, anebo dokonce i před Maastrichtskou, kdy ty státy vlastně byly suverénní. Ano, přesně tak. O to jde. Tady jsem zrovna četla před hodinkou na internetu, když jsme se teď bavili teda o Orbánovi, že tam je prohlášení, že teda ten Orbán se s Fidesem teda nepodpoří už Webera, ano. Což je taky důležitá teda tato zpráva, protože tak, jak se oni zachovali k němu, že jo, jako v tom PPE. Že... Ano, samozřejmě. Takže tam bylo neustále vydírání Maďarska, nakonec i teda Polska, a oni se teda postavili proti. Takže doufám, že se změní celkové klima v Evropském parlamentu. Pevně v to věřím. A je to na nás, na lidech. Je to o tom, že musíme tento trend podpořit. Ano. Takže... To tak. A ono se hodně vyčítá také Salvinimu, že nějakým způsobem porušuje to, že bude přijímat migranty, že převezl z Libie do Itálie migranty z Tripolisu. Moniko, můžeš něco k tomu říci? Ano, je to samozřejmě pro lidi, kteří nás poslouchají, takže zpráva, která je potřeba pochopit, jo, protože on nějakým způsobem musí v té Evropě dodržovat to, co on vždycky řekl, že on teda ta Liga naše a Matteo Salvini, že my jsme proti nelegální migraci. Jo? Tohle to si všichni pamatujte, tady nejde o migraci jako takovou, protože migrace, která je kontrolovaná, která je řízená správně orgány, která je samozřejmě limitovaná nějakým způsobem podle spousta kritérií, jako ty se nikdy nikdo nevyhne, ale aspoň víme, kdo, kde, kam. Jo, takže když si to vezmeme, já jsem takový migrant, dá se říct, jo, ale legální, že jo, já jsem si nikdy nenechávala od někoho nějakou podporu dávat nebo něco, ale byla jsem tam vždycky teda s papírama takovejma, jakýma jsem měla být, já to třeba zopakuju, jako proto, abych já mohla bydlet na území Itálie, tak jsem musela předložit nejdřív teda pojištění zdravotní na 3 měsíce. Musela jsem předložit nájemní smlouvu k bytu a musela jsem samozřejmě prokázat, že teda buď mám pracovní smlouvu, anebo že mám licenci nějakou, nebo že jsem zapsaná jako živnostník, aby bylo jasný, že si budu moct nějakým způsobem vydělávat na živobytí.
To jsou úplně základní kritéria pro všechny občany Evropské unie a i prakticky neunijní, ale teď záleží zase, odkud přijedou, že jo? A jak to tak teda vypadá. A dokonce teda v Itálii, když podáte tu žádost, samozřejmě to musí být okolkované, že? A oni si přijdou ty strážníci podívat do toho bytu, jestli je teda k tomu užívání vhodný, jestli co se týče teda hygienických norem a vůbec, jo. Ale jako pro mě to není problém. Já jsem s něčím takovým počítala, pro mě je to správné, absolutně normální. Necítím s tím, nemám s tím žádný problém, je to pro všechny, absolutně lidi. Jo, to může být Angličan, Američan prostě, anebo Francouz, anebo my z České republiky, nebo z Rakouska, tak my máme tyhle ty podmínky, jo, aby jsme dostali trvalý pobyt a aby jsme mohli bydlet teda na území Itálie. Ale to neplatí pro nelegální migranty. Bohužel se z toho stal biznis, jde jenom pouze o peníze, nejde vůbec o to, že by na těch lidech někomu, kdo tohle organizuje a podporuje, záleželo. To absolutně ne, naopak ty lidi obelhali a obalamutili, protože jim naslibovali něco, co absolutně nebylo možno dodržet a dát jim. Takže oni jsou také obětmi, samozřejmě někteří, kteří byli vylákáni ze svých domovů, kteří normálně tam tu práci třeba měli v té Nigérii, na jihu Nigérie, to máme informace přesný, že tam vyloženě přišli z různých neziskových organizací. Verbíři. A ty lidi tam normálně pracovali, ty mladí chlapi jako zedníci, střední třída, taková ta africká, že jo. A neměli tam ty problémy, nepochází z těch třeba severních částí, kde by řádil teda Boko Haram nebo tak. Jo, takže je to problém. Hlavně vemte si, že vlastně dnešní skupina, nejpočetnější skupina, která přes to moře se k nám dostává, jsou vlastně z Tunisu. Jo, vemte si, a už jsme zase u toho, co je tohleto za uprchlíky z války, když k vám přijdou z Tunisu. Samozřejmě v Tunisu byly nějaký amnestie, že jo, a ty lidi, kteří byli pochytaní, tak mezi nimi byli opravdu i lidi, na které byl vydán i zatykáč, a nebo to bylo vyloženě lidi, kteří opravdu opustili teda tu basu. Jo, takže to nebyli de facto zločinci. Opravdu to byli de facto zločinci. No a další početná skupina je z Alžíru, jo, takže zase to není válkou zmítaná země, žádný prostě nějaký řeči, že k nám nechceme pouštět lidi, kteří by utíkali, prchali z války. Není to pravda. Jsou to bezpečné země. Jsou to bezpečné země a mnozí z vás tam jezdí i na dovolenou k moři. Ano, je to paradox. No. Ano. Je tady vidět jasně, že se jedná o biznis, protože oni ty neziskovky mají třeba ve své náplni integraci a podobně, na to dostávají státní dotace a potřebují naplnit kvóty, svoje kvóty, na to, aby dostávali teda ještě více peněz. Ale ten biznis tady ten byl v Itálii už pěkně skrouhnutý díky Salvinimu, takže neziskovky už nemají ten takové příjmy a pomalu bych řekla, že to tam odumírá zájem. Ano, to si řekla právě. Ty jsi dala otázku právě, co se týče toho humanitárního koridoru, takže přivezli se lidi, rodiny, děti, a který teda se vybrali, ověřili, že opravdu jsou to teda uprchlíci, nejsou to ekonomičtí migranti anebo nelegální migranti, jsou to rodiny a bude o ně postaráno. Jsou tam v Itálii některé odvětví
jak bych to řekla, církevní, třeba ta valdéská církev a tak dále, který si na sebe vydělávají, dostávají od lidí každý rok peníze určený vlastně z daní, to se vždycky označí, jsou to 2 promile a člověk může označit, kam chce, aby z těch daní prostě ty peníze šly. Takže oni to mají vlastně 8 těch promilí, ty církevní spolky. Instituce nebo. Ano. Mm-hmm. Takže oni se o ně starají, nebo chtějí se o ně starat s tím, že by teda tito lidé nezatěžovali daně daňových poplatníků, nešli by teda ty peníze ze státní kasy na ně a měli by si teda o ně postarat sami. Samozřejmě potom další věc je to, že některý lidi teda se opravdu musí teda snažit integrovat, nevím, no, prostě nedá se proti tomu tak nějak úplně moc namítat, i když samozřejmě cíl je ten, že by se o ně postaralo teda u nich doma, že jo. Tam je, jenom... problém, tam je problém ten, že maršál Haftar vlastně rozpoutal takovou ofenzivu vůči Tripolisu, kde je vláda, kterou, musím říci, Itálie uznává tu tripoliskou vládu, ano, uznali toho národního porozumění, myslím, že to je OSN, Evropská unie a právě včetně... Evropská unie uznala tuto vládu jako legitimní, i když samozřejmě je to vláda, která vlastně vládne nějakému 10% země. De facto... Tripolisu a předměstí, nějaký... jo. Jeho, Tripolisu ano, a předměstí. Ano, ano. No, už se tam, jako slyšela jsem teda o tom nějaký polemiky, teda myslím, že i od premiéra Conteho, i když o něm teda nevím, co si mám myslet. Nicméně v tomto teda se nechal slyšet, že to byla asi chyba, že se teda zaměřili jenom na tu vládu, která jenom z toho důvodu, že oni tam mají ty koncese, uh-huh, že jo, a že prostě tam mají ty oni tam mají svoje, vlastně ty terminály, které ano, ty svoje ovládali. Terminály, takže uh-huh. Tím pádem pro ně to bylo vlastně rozhodující. No, nicméně, dokud tam budou 2 kohouti na tom jednom dvoře, tak to asi nikdy nebude úplně v pořádku. To je pravda. Tam skutečně je na líbě, aby si to vyřešila. I když oni tam ty 2 kohouti de facto není, tam jich je o hodně víc, protože nesmíme zapomenout na ty tribální, že jo. To jsou takový ty rodoví, ty, a hlavně oni tam jsou i skupiny vůdci, muslimského. Vůdci, vládci různých těch teritoriích, různých, že jo. Je to tak, jsou to různé takové jako rodinné skupiny, ano. A také muslimské bratrstvo, které v tomhle případě je opravdu ve spojení právě s tou tripoliskou vládou, možná také proto Conte se takhle nechal slyšet. No uvidíme, jak to tam dopadne, tam je potřeba tu situaci nějak zvládnout. A, já to docela jako sleduju, jak to tam vypadá, snažím teda přes různý resku a různé ty organizace, které teda působí v tom přístavu v Tripolisu. Speciálně teda minulý týden, kdy jsem teda stopovala opět teda na Marine Traffic a ještě na jiných serverech nebo programech, dá se říct, tu jednu neziskovkovou loď, která se ano. Tam snažila jít lovit, ale pak teda se zhrzeně vrátila pod nějakýma na Lampedusu pod teda s tím, že řekla teda, že tam jede kvůli špatnému počasí, potom za hodinu někdo řekl, že tam jedou kvůli nějaký závadě, každopádně utřeli. Když se to tak řekne, ano. Protože vlastně, když oni vyjeli toho 30. dubna, tak zrovna tam asi 98 lidí nebo 96 lidí, tam ta libýská pobřežní stráž zachytila a vrátila, takže ty z toho byli spolu s lékaři bez hranic, který zrovna tato neziskovka Mediterranea Saving Humans
tak je citovala, jo, že teda to je opravdu něco neskutečného, jo. Lidi vracet prostě do toho pekla. Oni si je objednali de facto a jo, nějakým způsobem asi, to bylo zorganizované. No a teď si vemte, že teda oni tam přijeli, oni, a nejhorší na tom je, že oni to jsou prostě lháři vyloženě. Já to je, za těch několik let, co to sleduju, tak právě ani nevěřím tomu jejich cíli, který oni tam udají. Tady měli udaný cíl, že jedou do Zarzisu, což je nejbližší teda tuniský přístav k Líbii. A teď samozřejmě do toho Zarzisu ani prostě nestrčili čumák, jo, za celou tuhle tu dobu. Ano. Vlastně od toho 29. oni se vrátili teda s nepořízenou teďko v pátek. Jo, ano, je to zpátky. Ano. Takže a mezi tím jim frnklo dalších 180, jo, což teda pro ně musela být teda opravdu darda, když už tam teda jeli, protože na tom jednom člunu teda bylo asi 100 lidí, na druhém bylo asi 80, nicméně zachytila jsem teda videa a fotografie, jako že nakonec, když tyhle lidi se nemohli dostat do toho jejich cíle, ano, a prostě viseli tam někde na tom moři, tak nakonec jako i nečekaně byli rádi za to, že byli zachráněni těma Líbícema, jako jasně. To jsem viděla, tak právě to mě docela dost zajímalo, tak jsem pátrala dál a vlastně jsem viděla i záběry, jakože to, vlastně nějaké to bombardování nebo tohle vůbec jako na tom, je to teda za tím Tripolisem, ale není to v přístavu a tam je to spousta prostě těch neziskových organizací, které tam čekají a rozdávají prostě a pomáhají teda těm migrantům. Je tam opravdu zařízená taková vyloženě dost asi hodně organizovaná pomoc. Jo, takže ty lidi, když se vrátí, prostě takže tam tábory. Jsou ty, takže se po ně tyto organizace hned starají. Ano. Nicméně umím si představit, víte co, jako než oni vyjeli za celou dobu, co vlastně tam nebyl nikdo z těch lodí, ano, tak vůbec nikdo na tom moři nevyjížděl, jo. Tam prostě mám i vyloženě print screeny, mapy, všechno si dávám do svého archivu, kdyby někdy někdo vyjel s něčím, tak zalistuju, kouknu, je to tam všechno, neříkám černý na bílým, protože ty mapy jsou barevný, ale tam opravdu nikdo ani nevyjížděl. No, to je to, co a vyjeli až teprve, když ta loď prohlásila, že vyjíždí. To je ale náhoda, určitě. To je zorganizované, že je to úplně jasné. No a Moniko, tak jenom taková kontrolní otázka. Ježíš, co zastavně? Ne, když tedy ti migranti vyjedou a musí zaplatit těm převažečům, pašerákům, lidí, tak když se vrátí zpátky, jestli pak ty peníze vrátí. No. Ty převaděči. Víš, jako, že by ušetřili. Že by ušetřili, mohli se vrátit v klídečku. Přesně tak, no. To je zajímavý. To je zajímavý, no. Nicméně, teď je, teda to navazuje na toto téma, jak už si to nakousla ty neziskovky, které teda vydělávaly ty strašně velké peníze na těch lidech, o které se tak láskyplně starali. Tak teď ono periodicky po nějaký době, že se obnovuje prostě ten konkurs o to, jako teda, kdo se o ně teda bude, že jo, a to se podplácelo různě, aby to tyhle různý vyhrály, že jo. Jasně, no, tak korupce, kvetla. No, tak teď prostě od toho dávají právě ruce pryč, protože zřejmě jim to srdce láskou naplněné puklo, po tom, co se teda dozvěděli, že teda ne 35 na jednoho, ale pouze 21. Že budou muset šetřit. Takže jsou stávky různý, jsou různý dopisy a organizace a komitáty a výbory, že teda jako to není možný prostě se o ty lidi starat za těchto těch podmínek. Oni teda zajímavý je to, že aby teda hned prostě nevyšlo to, jako že to je kvůli penězům, protože oni se na to pak dostanou stejně, že jo. Tak teda jako říkají, že je to kvůli dekretu bezpečnosti, jo. Hezky řečeno. Co teda uzákonil Salvini a Liga,
té koalici, takže za to všechno může zase Salvini, samozřejmě. No nicméně potom z nich teda vyleze, když začnou vyloženě stávkovat, že teda jako opravdu se musí udělat něco s tím, aby se to vrátilo zpátky, protože teď je vlastně v té Libii válka, jo. A teď jsme u toho, samozřejmě je tady obrovský tlak ze všech stran, i z Evropské unie, i z těch různých od těch dobrosrdečných lidí i z Itálie, že jo, který teda mají prostě to srdce na cáry teda za těch 21 euro na člověka a jako opravdu teda ta operace toho jejich srdce na těch 35 euro denně na hlavu jako vypadá naprosto nutná záležitost. Jo. Trpí, ano. Takže jako je to ale opravdu příšerný, protože ten tlak tam opravdu je. A je ze všech stran. Jo? Takže samozřejmě, jako, jak jsme řešili teda třeba to udání kvůli té lodi Dicioty minulej rok na Salviniho, jo, to skončila tato, tohle panoptikum vlastně v únoru, jo, no tak tam jsou další tři udání, jestli mezi tím teda za poslední hodinu a půl, co jsem se nepodívala na internet, nepřibylo další. Nicméně tam je další udání za loď, teda Aquarius z ledna, pak je tam udání tohoto 20. nebo 30. dubna, kdy teda to právě udali tyhle ty neziskovkáři z té lodě Mare Jonio, tato od této poslední, o který mluvím. A ještě víte, co je největší paradox? Jako, abyste věděli, jako, co je to za neziskovku, ta Mediterránea Saving Human. To se dali dokupy totiž sociální centra, jo. Takže vy si představte, že prostě tady se sebere ta klinika, která prostě tady byla v Praze, plus nějaký další takovýhle neziskovkáři, abych to teda řekla takhle, a šli by jako, že jdou zachraňovat prostě uprchlíky, jo. No, to je pravda. Jestli do toho můžu vstoupit, pardon, já si myslím, že teďka, jak jsou ty demonstrace proti té paní Benešové, takže určitě si nějaké migranty objednávají, že všichni si vemou domů ty demonstranti, aspoň jednoho, takže já si myslím, že to bude určitě krásná družba, kdy oni s velkým srdcem si vememu toho hodného migranta, no ale bohužel... A za své peníze hlavně, za své že? Peníze. Nicméně bohužel to by bylo sci-fi, škoda. No, škoda, to je pohádka, opravdu taková hodně sci-fi, teda spíš fantasy možná. Jestli pak si nějaký neziskovkář vzal někoho takhle, že by se o něj staral domů. No tak jako, co vím o případech, že třeba zrovna jedna, to byla tenkrát snad poslankyně levicová, teda proimigrantská, řekla, že by to mohlo být výhodný biznis pro důchodce, který si pořád stěžují, že mají malý důchody, takže kdyby si každý vzal domů jednoho, že ty peníze na něj, na to uživení, jakože dostane, no tak jeden pán teda, co vím, ten si teda toho jednoho vzal, ten si po té strasti plné cestě v uvozovkách u něj asi 2 měsíce odpočinul, potom když zjistil, co kde má, tak jednoho krásného dne, když se pán vrátil z nákupu, tak zjistil, že jako všechno cenné je pryč. Jo, a ten pokračoval dál někam na Francii, jo, nebo... Zase tak k nějakému dalšímu biznesu, no, zlodějskému. No, ale stávají se třeba i jiné věci, jo, v těch různých neziskovkových centrech, kde teda jako ty nelegální migranti, protože pro mě opravdu ten migrant je nelegální, dokovat nedokáže, že teda má nárok na azyl. Bohužel Evropská unie to vidí opačně, že jsou všichni jako uprchlíci, dokovat se nedokáže, že nejsou, což je absolutně teda neskutečný. Nicméně se stává celkem často, že když třeba nedorazí peníze, oni totiž ty peníze dávají tomu, kdo se teda o ně stará, a ten jim musí zajistit, že jo, vlastně to ubytování, tu teplou stravu a oblečení, že jo, a teď samozřejmě zdravotní. A kapesné. No, a to zdravotní, to vůbec ani z těch peněz nejde, to je zadarmo, že jo, pro ně, no ale oni mají to kapesný, ty 2,50 € denně, že jo, na to kafe. A teď si vemte, že když oni jim ho nedají hned,
anebo i když se jim zdá prostě, že musí čekat dlouho na doklady, tak oni se nakrknou, že jo, a zorganizujou tam prostě takovou nějakou akci, jakože třeba je jako zajmou ty pracovníky toho centra a začnou vydírat prostě s tím, že je nepustí doklad, nedostanou peníze nebo doklady, nebo já nevím co všechno, nebo jestli jim tam teda nainstalujou třeba to Wi-Fi, že jo, a tak dále, jo. Takže to se stalo zrovna snad minulý týden se to stalo znova, jo, že tam ty pracovníky zase vzali, zamkli někde a měli požadavky. Jasně, začali vydírat. No. Takže tohle to je prostě okolo toho, no. Potom, co na mě teda přišly další dotazy, tak ne, se to týká pořád té primární tvojí otázky, co se týče teda toho humanitárního koridoru. Já z toho samozřejmě nadšená nejsem, že jo. Jenomže dneska prostě není jiná cesta, než aby jsme dokázali jít dopředu, v tu dobu se snažit uzákonit co nejvíc zákonů a mít takový nějaký to SOS v tom rukávě, že teda prostě k nám přijdou uprchlíci z války, děti, ženy, rodiny a nebudou riskovat ty životy na tom moři, ale přiletí letadlem. Takže se nikdo neutopí a tak dále. A tak dále, samozřejmě to si nikdo nepřeje. Když si to vemte, že po tom, co se snížila vlastně tato migrace přes to moře, tak se drasticky snížily i úmrtí, že jo? Když si vemte, že to byly opravdu tisíce lidí, kteří přicházeli o životy. Aby jsme si řekli třeba k tomu teď ty čísla, když už jsme u toho, tak to jsem si tady připravila tak ano. Jako vždycky. Takže máme tady 842 migrantů tento rok, nebo nelegálních migrantů, který se dostali přes moře k nám. Zase jsou to obrovský procenta, obrovský rozdíly. Máme tady v roce 2017, já to řeknu takhle z toho, co to mám vypsaný celý, to jsou data k 3. květnu, podívala jsem se na data ke dnešku, tak tam přibyl jeden, teda ten migrant, byl jich 841, 3. května, dneska jich je 842, tak já řeknu ty procenta teda k tomu 3. květnu, kdy teda v roce 2017 za tuto dobu od 1. ledna do 3. května v roce 2017 připlulo 37 250 nelegálních migrantů, což je o 97,74% více než teda v roce 2019. Ano. Další data podobný máme v roce 2018, kde teda za tuto stejnou dobu připlulo pouze, když to tak řeknu v uvozovkách vůči teda roku 2017, 9467 migrantů nelegálních, a což je teda zase rozdíl 91,12% vůči teda roku 2019. V tom roce 2018 už je výrazně vidět, že už tam vlastně od té poloviny toho roku byla Salviniho vláda. A ještě předtím už vlastně tam byly... Nebyla sestavená ještě, ale už byly zvolení. Ne, jako tam to je podmínění taky tím, že my jsme v tom roce, na konci roku 2017 začali vlastně vyškolovat tu libyjskou pobřežní stráž. Ano. Takže oni už jako začali pracovat a takže už pracovali i v té první polovině toho roku 2018. Ano. Dostali 4 čluny vybavený se vším možným na tu monitoráž a na tu záchranu a furt tam je funkční ještě loď italská v tom přístavu, kde teda, která funguje jako
jak bych to řekla, jako opraváři, oni tam mají různý přístroje a dělají tam ty různé součástky, když jsou potřeba. Taková servisní. A dělají takovej servis, dá se říct, ano, a tam se po 3 až 6 měsících se tam vlastně mění ten personál. Tak jsem se podívala zrovna tento týden na prohlášení jejich a dokonce i ukázku, jak to na ty jejich lodi funguje. Bylo to velice zajímavé, jak oni dokáží tam vyrobit i součástky vyloženě specifické, které mají, které potřebují z různých surových dílů, když kusů třeba, jo. Takže tam to funguje takto. No a jak už jsem řekla, toho 3. května 276 Tunisanů, nejvyšší početná skupina uprchlíků z války. Potom tam máme 134 Alžířanů, taky příšerná válka tam řádí, že jo. No a pak máme 88 Irák, Bangladeš 57, Guinea 36, Senegal 33, Somálsko 25, Pobřeží slonoviny 22 a dalších 111 z různých zemí. Mm-hmm. To je jenom pro představu, aby jsme mluvili nad něčím konkrétním. Jasně, je tam daleko víc ještě z dalších zemí. Mě by třeba zajímalo Maroko, protože já jsem se dočetla teďka v jedné zprávě, že myslím, že to byla Boloňa, že tam došlo k napadení dvojice, mladá žena, mladý muž, přátelé, a přepadlo je, myslím, asi 10, kolem 10 právě migrantů. Jestli no, to byly mladíků, řekneme, nebo osob, z nichž větší část byly z Maroka. Ano. Byly tam zřejmě asi několik osob patřících teda k sociálním centrum, protože Bologna, speciálně Emilia Romagna, to je vlastně taková kolébka těch sociálních center, jo. Takže, aby jsme byli spravedliví, tak dejme tomu, jestli tam byli 3 Italové a 7 Marokánců, asi tak nějak, jako v tomhletom poměru. Tak oni zachytili jenom jednoho, po té, co tady ta banda teda napadla. No a oni byli nadrogovaní, jo. Uhum. Oni prodávají drogy a tyhle ty byly vyloženě pod vlivem různých látek. Ano. Oni potom ještě chytili, nejdřív chytili tohoto a viděli právě, že je pod vlivem. A pak chytili ještě další 4 a ještě to v nich furt bylo, jo. No, a pak samozřejmě to šlo dál, že jo. Jo, ale jistě si chtěla podotknout to, že teda ta dívka vlastně... byla vycvičená, nebo... zvládala. Ovládá bojové umění. Ano, přesně tak. Takže de facto ona zachránila svého přítele a sebe. A nakonec i sebe, i když na ní se vrhli, ale ona se nějak dokázala ubránit. No, oni se vrhli nejdřív na něj, takže ano, ona prostě se do toho vložila. Samozřejmě potom teda všichni na ní, ale ona to dokázala spacifikovat. Ale samozřejmě není to hrdinka, protože se jedná o Italku, která teda se ubránila většinou teda cizincům pod vlivem, takže to jako pro mainstream není zas tak zajímavá zpráva. Ano, tak ani jsme se to nedočetli v mainstreamu, to je pravda. Byla to zpráva prostě z alternativy, ale je to... ověřená, potvrzuji. Ano, to není zajímavé, že jo. No. Oni by museli mít nějakou oběť a nejlépe, kdyby byla právě ze strany teda těch příchozích nově. No, ty drogy v té Itálii, je to velký problém, protože dneska vlastně po tom dlouholetým přílivu těch nových obyvatel vlastně se jim svěřil teda od mafie to dealerství, že jo, těch drog na tom trhu. A je to, jako zašlo to opravdu až úplně tak daleko, že třeba už jako lezli i do škol, že jo. A tam třeba můžu citovat právě tu účinnost toho Salviniho dekretu bezpečnosti, že vůči těmto příhodám bylo zavedeno teda o hodně vyšší monitorování za instalování kamer i na půdě škol, nakonec i školek, že jo, a všech těchto, dá se říct,
Tady těch zařízení. Zařízení pro... Pro lidi jako takový vůbec, jo. I oni se totiž dali i kamery víc třeba i k obchodům a tak dále, takže se daří, dá se říct, někoho i sledovat i polapit lépe, když teda o tom budeme mluvit. A jak je to potom, když teda ten člověk prokazatelně takhle šíří ty drogy, je to dealer, co potom s ním v současné době? No, tam je právě ten rozdíl předtím a dnes, protože předtím ten člověk vlastně, i když to byl žadatel o azyl, což všechno většinou jsou žadatelé o azyl, nebo jsou to prostě lidi, kteří mají nějakou mezinárodní ochranu a nebo třeba už dostali i někteří dokonce i papíry, jo? Ano. Takže s tím ani nepřestali, jo? Jo, jedou v tom dál. Ano. Takže předtím se to prostě zapsalo, udělal se no, protokol, no a do 24 hodin byli na ulici dál, proto taky, když se něco stalo vyloženě důležitý, jako nějaký čin vyloženě třeba zabití nebo skoro, tak se zjišťovalo, že ten dotyčný, když to teda bylo samozřejmě udělaný ze strany žadatele o azyl, migranta nebo nelegálního migranta nebo migranta jako takového, tak se zjišťovalo, že má prostě popsaný rejstřík od zhora až dolů. A každý se divil, že jo. Než to dneska, když už tě najdou s tou drogou, tak už dneska tě odvezou tam, kde čekáš na deportaci. Ano. Protože potom zase záleží, z jakého země seš a jestli tam jsou nějaké dohody mezinárodní, anebo ne, třeba co se týče imámů, kteří šíří žihad a tak dále a jsou třeba z Egypta, tak s nima není vůbec problém je deportovat k sobě domů, k ním domů, jo, do toho Egypta. S Tunisem jsou taky nějaké smlouvy, bylo tam asi 80 Tunisanů týdně, že se mohlo přivést samozřejmě letadlem. Jo, a jako zpátky. Zpátky, samozřejmě, do jejich země, do Tunisu, deportace jako taková, ano. Fyzická. A samozřejmě se pracuje na smlouvách ve všech dalších zemích, který tento fenomén vlastně... Odkud přicházejí. Jo, takže tam je taky velký právě ten rozdíl přesně v tom zákoně, v tom dekretu o bezpečnosti, který se tak těm biznismanům v uvozovkách na migraci nelíbí. Jak se jim příčí, protože z toho nejdou prostě ty správné peníze, co očekávali. No. Je to zničující pro tu zem, kde vlastně k tomu dochází, ta Itálie na to strašně doplácí. Ale hlavně je potřeba si uvědomit, že ty lidi, kteří v tomto jedou, tak ty lidi nemají vůbec žádné zábrany. Jo, to je případ právě té migrantky Nigerijky, to 37-leté, která byla v Trevízu, nedaleko vlastně, když se to vezme, asi 70 kilometrů od města, kde bydlím, zadržená finanční policií a zjistilo se vlastně, že ona má napolikaných, já nevím, několik desítek vlastně těch ovulí s drogou, převážela to v žaludku. Ano. A tato žena požádala, teda, že chce jít na toaletu, tak samozřejmě jí tam teda doprovodila policajtka, kterou ona okamžitě, teda, jak se zavřely dveře, napadla. Ano. Fyzicky a velice brutálně a sebrala jí pistoli. Tu pistoli vzala, mířila na tu policajtku a mačkala spoušť. Jo, jenom díky tomu, že neuměla vytáhnout tu pojistku, tak ta policistka dneska žije. Jinak by byla prostě zastřelená. Mm-hmm. Jo. A teď jako se dostaneme k tomu paradoxu. Tato Nigerijka bude souzena za pašování drogy, za napadení veřejného činitele, ale ne za pokus o vraždu. Protože soudce řekl, že přece nevyšla žádná rána. No ale pokus to byl, co si budeme povídat. No samozřejmě. Ta klasifikace je...
Ona prostě tou pistolí na ní mířila a mačkala poušť jak divá. Jo, kdyby ona opravdu uměla vytáhnout tu pojistku, no tak dneska tady pláčeme nad další obětí, že jo? Ano. Ano, jsou to lidi, kteří opravdu jdou za tím, aby prováděli takovouhle, nemají k tomu vůbec žádné zábrany, jak říkáš, nemají žádný vztah k zemi, ti lidé je tam naprosto nezajímají, oni se jdou prostě za svým a jsou to zločinci. Pochází z úplně jiné reality, to si každý prostě musí uvědomit. A že jestliže někomu chceme pomoct, tak nejlepší pomoc je mu pomoct ve vlastní zemi, ale ne tím, že prostě bude navěky obdarováván, ale že se mu pomůže se zapojit do nějakého pracovního procesu, aby zvyšoval tu ekonomiku země autonomně, aby se toho pracovat. Vážil hlavně, že jo? Ano. Jo, jenomže ty priority tam jsou určitě úplně jiné, no. Uh-huh. Ale dostali jsme se zase k tomu, že furt teda v té Itálii mezi soudci jsou ti z toho minulého režimu a jelikož neexistuje ta přímá demokracie a odvolatelnost, jo, takže... Jak politiků, tak i těch soudců. Těch magistrátů, no a tak dále, tak prostě tam budou, já nevím jak dlouho, a jsou vyloženě sabotují práci naší legy a všech, který teda se snaží nastolit pořádek s tím, že teda neuvalují často, i když si to zaslouží ten dotyčnej kriminálník správné nebo delší nebo větší tresty a dokonce je i pouští a nebo jako v tomto případě zmenšuje jejich závažnost. Ano. A tady je přesně vidět, že právě to, co má v programu Tomio Okamura, to je ta odvolatelnost a zodpovědnost za tu funkci i hmotná zodpovědnost, ano. Aby si uvědomili, že nemůžou nakládat lehkomyslně s prostředky státními, protože nejdou z jejich kapsy. Tak, a ničit životy spousta tak. lidem. Takže že je to opravdu ten program, který my podporujeme a který by takovéhle věci vyřešil. Vážení a milí posluchači, my jsme dospěli do stádia, kdy si dáme přestávku a zahrajeme vám něco ze sladké Itálie, abyste se trošičku potěšili pěknou hudbou a za 4 hodinky se k vám vrátíme zpátky. Tak, hezký večer, vážení přátelé, vítejte zpátky, posloucháte Svobodné rádio a váš oblíbený pořad s Monikou Pivony, kterým vás provází Soňa Zikmundová a já už jim nyní dávám prostor. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Takže my budeme pokračovat, vrátili jsme se ze sladké Itálie a její kantilény a Moniko, my jsme probírali před přestávkou neziskovky. A také jsme mluvili o tom, že v současné době jim pšenka nekvete. Jak to vlastně teda vypadá s těmi neziskovkami? No, jak to vypadá, tak dáme třeba tento konkrétní případ, ať mluvíme vyloženě o konkrétním případě, tak zrovna třeba v okresu Treviso, když už jsme teda mluvili předtím o Trevízu, o té Nigerijce, která napadla, že jo, tu policistku, tak zůstaneme v Trevízu, tak tam bylo uzavřeno 44, dá se říct, zařízení, kde teda bydleli tito nelegální migranti. No. A byli uzavřeny z toho důvodu, že od nich dali ruce pryč právě ty neziskovky kvůli tomu, že už se jim to nevyplatilo finančně. Takže teďko v tuto chvíli vlastně jsou ty lidi v kasárnách. Jenom k tomu, kde Treviso je, je to vlastně kousek od Mestre, od Benátek. Ano. Takže jenom, abyste si udělali představu, je to, je to sever. Severní ano. Itálie. Ano, ano, přesně tak. Takže podobné je to v jiných dalších, i na Sicílii každopádně, jo. To je od severu na jih, všude stejný už v tomto. Že by ti to lidé šli pracovat?
No tak oni zaprvé ani nemůžou pracovat, že jo, ale jako oni teda takhle, aby jsme zase jim nekřivdili, oni by chtěli pracovat, jsou tam takový tři, já už jsem to říkala, nejžádanější práce. Jeden je teda rapér, druhý fotbalista a další je basketbalista. Pak samozřejmě se najde i někdo, kdo by třeba něco i dělat chtěl, ale nedej bože, abyste ho posílali teda třeba hrabat listí na hřbitov, protože tam oni mají trauma z těch křížů a z těch soch svatých. Dokonce se našla poslankyně PD, demokratické strany, bývaly demokratické strany, která podporuje, nebo jestli se v něm nějak vyloženě v tom novém projektu, který vymysleli s někým, angažuje, tak vymysleli takový jakoby opony na ty kříže a na ty znaky křesťanský, když by třeba tam šel na pohřeb nějaký laik nebo někdo, kdo třeba není křesťanského vyznání, tak aby ho to neuráželo, takže by to měly být nějaký automatický opony na kříže jako v tom na hřbitově, no. No, taky tak. To bych na jako zhovadilost. To se teda omlouvám, že jsem skočila na další téma, ale to mě vyloženě, to je totiž téma minulýho týdne, kdy jsem si to přečetla několikrát a nakonce jsem si to video, kde to ta paní teda vysvětluje v televizi, tak jsem si to fakt pustila asi 6krát, protože jsem chtěla jenom pochopit, jestli to není v satiristickém nějakým jako programu, ale nebylo, bylo to opravdu politická diskuze, takže jako fakt mě to ta hlava prostě mnohdy opravdu nebere. Když si představím automatizovaný opony na kříže, prostě to je běs a hrůza. No, takže co se týče teda práce, si říkala, no ono takovej člověk, který je vlastně, nevíme, kdo je, ano. Když si to tak vezmeš, takže dle, jak bychom to řekli, zákonu, pracovního zákonu, že jo, a bezpečnostního zákonu, jako jak pojistíš takového člověka. Mm. A nepojištěnej pracovat nemůžeš. Mm-hmm. A co, teď odbočím trochu, já jsem teda slyšela, nehledě že na to, že ta práce tam teda není, no, že ano, no, samozřejmě. Ano, jasně, ale jsou tam třeba sezónní nějaké práce, že? No a ty byly do té doby, než se teda stal z tohoto biznis, tak ty byly řešený kvótama. Ano. Na celém světě, když si to vezmete, u předpatřičních ambasád byly kvóty na sezónní práce. Já osobně jsem s několika lidma mluvila v minulých letech, který jezdili ze Senegalu na sběr rajských jablíček. Ten člověk s tou svojí manželkou jezdili každý rok, osvědčili se, byli poctiví, tak ten dotyčný zaměstnavatel si je vyžádal po každý ten rok na ty kvóty. A oni prostě půl roku nebo těch 5 měsíců pracovali v Itálii, měli za to ty peníze a zbytek roku žili jak páni, dá se říct, nebo lepší, vyšší střední třída, dá se říct, v tom Senegalu. No a pak jasně. Se zase vrátili, si vydělali, takže to bylo absolutně ideální, měli motivaci. A hlavně se vědělo, kdo ty lidi jsou, že jo, byli prověřený a nebyl s tím žádný problém. Neporušovali italské zákony. To by si je nevyžadoval nikdo, že jo, samozřejmě. Zpátky. To bylo kontrolovaný, protože samozřejmě takovej člověk, který jim tenkrát dával tu práci, ten byl taky proklepnutý od hlavy až k patě, že jo. Já jsem se teď, když jsme u té práce, Moniko, tak odbočím z toho tématu trochu, ale bavili jsme se o tom, že Matteo Salvini by rád podporoval takové projekty, které by zajišťovaly lidem práci, protože v Itálii, jak víme, je to opravdu, co se týká zaměstnání, velice problematické. Spousta lidí tam je bez práce. Možná proto také se chytali těch neziskovek,
protože to pro ně hold nějaké zaměstnání bylo, ale kdyby tam nastala taková jako normalizace, to je jako blbý slovo, ale přece jenom kdyby se začaly podporovat firmy italské, tak jak to bývalo dřív, že spousta tam bylo živnostníků a zaměstnávali lidi a taková nezaměstnanost prostě tam nebyla, jako je teďka. Je to způsobené samozřejmě tím systémem Evropské unie, který potlačuje třeba i zemědělskou výrobu a tak dále a vůbec i průmysl. Ale v první řadě eurem. A euro, tak aby se ta měna dala devalvovat a to u eura možné není. Není. Tam právě je problém ten, že se ztratila konkurenceschopnost na trhu u zemí, který to euro mají. A jako když máte teda soutěžit na trhu se stejnou měnou, no tak jako samozřejmě vyhraje ten, který importuje něco z Číny, že jo, třeba. Byť je to nekvalitní a a každý pochopí, jak to myslím, s tím, že potom, když teda nemáte konkurenceschopnost na trhu, tak potom tím pádem ta poptávka upadá a tím pádem vy jste nuceni teda brzdit výrobu anebo ji částečně vyloženě úplně omezit a částečně začít i vyhazovat lidi z práce, protože prostě nevyrábíte. Samozřejmě neuživíte ty lidi. Takže tím pádem hodíte vlastně zase do koloběhu lidi, kteří nemají tu kupní sílu, a vy se z tohohle toho začarovaného kruhu nemůžete dostat, protože když nikdo nekupuje, tak vy nemůžete vyrábět, že jo? To, ne, to je i o vnitřním trhu, jo? A tak dále, než teda zkrachuje vlastně celá továrna, protože samozřejmě nemáte peníze na to, na inovaci, že? Takže jste úplně mimo, potom dostanete se úplně na vedlejší kolej a je tady ten nárůst teda tý vlastně nezaměstnanosti. A konec konců i emigrace. Martine, ty jsi chtěl... Tak, máme tady nějaké SMSky. Zdravím vás moc všechny tři ve studiu, obzvlášť zácného hosta Moniku Piloni. Děkuji. Se kterou jsem se potkal na shromáždění na Václavském náměstí. Podporuje atmosféru vynikající. Také se shodují s počtem účastníků kolem 5000. Doufám, že se uvidíme na setkání přátel Svobodného rádia ve Velké Dobré a toho 18.5. S pozdravem a přáním hezkého večera vám všem posluchačům přeje Leoš Budský, takže... Jo, ano, děkujeme, Leošku, zdravíme tě. Děkujeme. Martine, já ještě tě poprosím, kdybys byl tak laskav a řekl tam telefonní číslo, na které mohou naši posluchači volat. Tak, telefonní číslo je 731 908 213, máme tady ještě jednu SMSku. Dobrý večer do studia, měl bych dotaz na paní nebo svečnu Moniku. Jestli neví, jakou podporu Salvini mu vyjadří na jihu Itálii, když jsem byl naposledy na jihu Itálie v okolí Reggio da Calabria, tak to bylo ještě před volbami a o Salvini moc tam pěkně místní nemluvili, dokonce ani na Sicílii. Když jsme byli se podívat do Messiny, je tam už podpora Salviniho lepší. Děkuji, s pozdravem, Michal. Takže... Moniko. Takže já bych odpověděla na tuto otázku a je to výborná otázka, protože je to fakt, vemte si to, že dneska v tomto týdnu vyloženě vycházejí data předvolební, je Salvini jedna z prvních stran, která tam vede. To samé už i v té Kalábrii, protože dokonce nakonec i z té Kalábrie volili Salviniho do Senátu. Ano. Jo? Takže jako to možná lidi nevědí, ale on byl zvolený z Kalábrie do toho Senátu a
Stalo se to tak, že opravdu on zaprvé teď ty lidi dostal po těch volbách na svoji stranu s tím, že plní přesně to, co slíbil. Ano, svůj program. To není vůbec nic jako nějaká magická nějaká nebo něco. Jo. On pouze plní, což dneska je opravdu něco úplně divného, výjimečného. On plní to, co slíbil ve svém programu. Ale jak on vlastně se dostal ještě k té větší popularitě na tom jihu? Protože před těma volbama on byl v europarlamentu, že? Ano. A on jediný vlastně s tou ligou v tom europarlamentu bojoval za ty místní rolníky, živnostníky, rybáře a tak dále. Opravdu rval se tam jak lev za celý jih, Sardíny, no, za veškerý made in Italy, když se to tak vezme. On tam bojoval proti tomu, aby se nedováželo bezcelně z třetích států zelenina a ovoce, které Itálie běžně produkuje. Samozřejmě ovoce a zelenina vyprodukováno v Itálii při přísných normách a za použití povolených eventuálně prostředků nemůže konkurovat cenově marockýmu rajčeti, po kterým půlka Evropy dostala vyrážku. Tak, máme tady telefon, já bych ho zvednul. Tak, vteřinu. Hezký večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete položit dotaz? Můžu? Já nemám ani tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Já nemám ani tak dotaz, zdravím obě dámy, jenom mám takovou technickou poznámku, chci připomenout, jak se dámy bavili o těch nočních vlcích. Tak dneska tuším jsem čet na Barandově šla taková zprávička, že by o 9:30 dneska měl být v pořadu Duel na Barandově rozhovor s tím jejich vedoucím nočních vlků. To je, myslím, docela zajímavá zpráva. Na ČT1 určitě budou šťastní a rádi. Takže asi to takhle. Jo. Děkuju a budu poslouchat. Děkujeme za informaci. Na shledanou. Tak. Můžete tak je pokryt. To dobře, že vystoupí jo, určitě televizi. No. Je to neobvyklé. Ano, samozřejmě. Dostane slovo na, dá se říct, výborné půdě, protože samozřejmě to, co tam bude řečeno, tak se dostane k ještě více lidem do domácností z televizních obrazovek. No, jinak k tamté otázce, ano, samozřejmě teďkon teda jako jsem tak nějak nastínila, že opravdu ten jich toho Salviniho začal brát právě tím, že on se za ně opravdu postavil a bojoval za jejich olivový olej, za jejich pomeranče, citrony a tak dále. Jo, a dneska je to opravdu oblíbené, speciálně po tom, co on do těch voleb vyškrtnul Lega Severu, ale je to jenom Lega. Je to pro celou Itálii. Ten projev byl samozřejmě také zveřejněn. Já jsem ho slyšela na internetu a byl to velice rázný, důrazný projev, ve kterém Salvini bránil právě tady ty zemědělce. Mluvil tam o tom, jak se říká, rybolovu a vůbec o produkci a ano. Jak vlastně ho celé to zemědělství, jak tam Evropská unie díky své politice vlastně ničí. Ano, přesně tak. Když si vemte, že dostanete se do obchodu a najednou tam vidíte, že tam máte brambory z Egypta, tak si představte, v Egyptě se používá ještě DDT a tak dále, co jako vlastně dáváte na stůl své rodině, že? Tak, jako není to plodina jako ananas nebo banány, prosím vás, o tom se vůbec člověk tady nebude bavit, že jo? Exotické ovoce, ano, samozřejmě, kdo na něj má chuť, je správné ho dovést, ale není to konkurence pro místního pěstitele. Ano.
Je to tak a je pravda, že v té Africe skutečně tam se používají takové pesticidy a i třeba to hnojí takovým způsobem, že je to nezdravé, že to je skutečně jedovaté. No a samozřejmě a i životní prostředí se tím velice zatěžuje. Určitě a hlavně i ta pracovní síla stojí taky něco jinak, takže ta finální cena opravdu té se nedá konkurovat. Je to tak. Martine, máš tam něco? Takže přišla nám tady ještě SMS-ka jedna, takže si ji mám ano, přečíst. Buď tak hodný. Nebo... Tak, já tady ji přečtu a to je SMS-ka. Tak, moment. A tady to bude opět nějaké další. Tak, dobrý večer do studia. Zdravím vážené hosta Moniku Piloni. Děkuji. Mám nevšední dotaz na hosta, jak reaguje italská policie proti sluníčkářům, kteří narušují demonstrace a shromáždění a jak zasahuje proti vlastencům, je to podobné jako zde v České republice. Pokusí se Lega spojit s pronárodními stranami po Baltí. Paní Sluníčko, zařaďte písničky na přání, to tady už do toho... Ano, už se připravují. Už se připravují, takže... To, ale já myslím, že ten dotaz je celkem jasný, takže... Jo, takže já bych odpověděla, děkuji za dotaz. Co se týče teda zásahů policie, samozřejmě zase situace se změnila velice s minulým obdobím za bývalé proimigrantské vlády a dneškem, kdy samozřejmě jako ministr vnitra Matteo Salvini má na své straně policisty, ale ne, že by teda k tomu byli nuceni, ale oni ho mají opravdu rádi. Nehledě na to, že my jako Lega Salviniho jsme s policií problémy neměli nikdy, naopak, my jsme chránili a bojovali jsme za jejich práva, kdy teda nedostávali ani vyměněný třeba helmy, které už vevnitř byly plesnivý, nebo dokonce měli ty ochranné vesty, které prošly záruční dobou a tak dále, takže my jsme za ně vždycky bojovali, protože jsme si byli vědomi, že jestliže nebudeme mít někoho, kdo by nás chránil, jako je policie, no tak teda potom už kdo. Takže s policií jsme vždycky velice dobře spolupracovali. Bohužel v minulých letech té bývalé katastrofické vlády policisté a činitelé, veřejní činitelé přicházeli o mnoho pravomocí, byly jim účelově brané pravomoce, tak, aby nemohli moc nějak zasahovat vůbec, odporovat. A takže ty zásahy vesměs byly jaksi na těch demonstracích těch škůdců, když to tak řeknu, skoro nijaké, jen teda tak, že se tam prostě postavili do šiku, v ruce měli plastový štít a bránili vlastně průchodu svým vlastním tělem, kdy až teprve potom, co teda škůdci po nich házeli molotovy a další kameny a tak dále, tak teprve měli možnost zasáhnout tím, že je vytlačovali zase opět vlastním tělem a obuškem. Mm-hmm. Já jsem dokonce viděla jednu demonstraci, kdy měla policie zasáhnout proti pro národním silám a ti policisté se přidali k těm demonstrujícím, sundali si helmy a šli s nimi v jednom šiku. Ano, tam přesně dostali příkaz a to bylo ještě právě už ke konci toho vládního období té bývalé vlády, kdy dostali opravdu, kdy tam byla pokojná manifestace pro národní a teď tam byli nahnáni ve stovkách a oni, jak bylo obklíčeno vlastně to náměstí, tak všichni do jednoho najednou prostě si sundali ty helmy a zůstali tam stát obnažení, když se to tak vezme, bez zbraní. A bylo to opravdu teda velice působivé, lidi to opravdu se vzalo a
chodili teda k ním a podávali jim ruce. Takže řekněme, že dneska ty zásahy jsou samozřejmě, dá se říct, tak asi na mnohem inteligentnější úrovni teda. A jsou vlastně proti sluníčkářům, pokud někdy se tam projevují nějak brutálně, anebo i dokonce i těm nelegálům, kteří také tam měli nějakou demonstraci, nebo jestli se to vůbec tak dá říct, protože to bylo takové hrvoucí stádo. Právě se jim nelíbilo to, že se snížila ta cena na ten den. No tak to jsou nahnaný, no, že jo, ano. Samozřejmě. Jako... Takže neziskovky tam jsou pořád, stejně tak jako u nás, jsou tam Sérešem zaplacení vlastně organizace nebo demonstranti, tak jak jsme to viděli i tady třeba na tom Václavském to náměstí. To určitě, samozřejmě, to se prostě nedá mávnout kouzelným proutkem a že to zmizí, jo. Ale je fakt teda, že ta policie, bych řekla, opravdu zasahuje v rámci toho, jak zasahovat má. Samozřejmě je vidět, že mají opravdu velkou trpělivost, protože často je tam nechají vyřvávat a není to jakoby, že by vyloženě bezdůvodně prostě po nich šli a napadali je s tím, že myslím si, že se to hodně zlepšilo ze strany policistů, ty zásahy. Oni jako, to není jako, že by jako nechtěli, ale oni ani nemohli, jo, oni jasně. To měli zakázaný, takže teďkonc se navýšilo počet policistů právě zase díky tomu dekretu bezpečnosti, takže můžeme mít pocit, že jsme trošku chráněni více a doufejme, že to půjde zase dál a dál a říkám doufejme ne, protože bych nevěřila, že to tak bude ze strany Legy, ale bohužel koaliční partner účelové vlády, to není partner těch pět hvězd, to není partner, jakož by byl stejný s náma na stejný vlnový délce, naopak je to úplně něco jiného než my, nejsme stejní, takže jako čím dál tím více prostě háže ty nohy, pod nohy ty klacky a furt se zvyšuje ta jejich oponentura vůči nám a jako účelově vyloženě teda. Moniko, nebude to také z toho důvodu, že hnutí pěti hvězd vidí, že Salvinimu stoupá podpora a jim klesá? No samozřejmě určitě, jelikož každý se nedokáže předvařovat věčně, takže když si vezmeme, že hnutí pěti hvězd toho 4. března minulého roku mělo prakticky nějakých 30% hlasů z toho důvodu, že populisticky použili vlastně ve své kampani, oni nemají nějaký konkrétní program vůbec jako to, ale teda zahráli si na tak strašně moc vysoký nezaměstnanosti, speciálně teda jihu, to, že teda slíbili ty platy, tak Lega vlastně dostala 17%, ale byl to samozřejmě úspěch, protože v roce 2014, když byly eurovolby, tak Salvini dostal tu Legu se 4%. Nicméně dneska, když se poohlédnu po nejnovější tabulce statistice, ona potom záleží samozřejmě, kdo teda tu statistiku provádí. Ano, a kde placen. Ano, takže toto je zrovna ze strany teda, kdy většinou teda nám dávají těch procent míň a jim možná víc, takže jsme na tom tak, že vlastně oni dali Lize 32,2% konsenzus, a hvězdičkám 22,9 a vlastně levičákům 21,9. Jo? Takže vidíte, že to je prostě strmý pád padající hvězdy.
protože se samozřejmě, jak se dostali ke korítku, tak se vybarvili a okamžitě se ukázala jedna část levičácká těch pěti hvězd. Ano. V Itálii levičácká znamená proimigrantská, protože v Itálii samozřejmě nejsou absolutně nikdo z levice, kdo by teda nebyl proimigrantský, jo? Je to opravdu jiné než jinde. Takže samozřejmě lidi to vnímají špatně. Vnímají tak, jak to vnímají, a proto taky ten strmý pád. Je pravda, že hnutí pěti hvězd je nečitelné. Že de facto tím, že nemá jasný program, tak jako má Lega, tak oni tam lavírují. A mě by zajímalo, protože právě přislíbili, a zvláště tomu jihu, ten nepodmíněný příjem, jak to vypadá teďka s tím nepodmíněným příjmem. Vypadalo to tak, jako já jsem to hodnotila, že je to dost chaotické. No, ono to chaotické dost bylo, protože když nemáte k tomu veškeré nástroje, které mají ostatní země, když teda něco, když se mluví teda o nějakých sociálních dávkách, protože tohle formách, takže tohle je taky nějaká forma sociální podpory, když si to vezmeme, ale třeba vemte si, že Itálie nemá vůbec jako danou hranici jako minimálního platu, ano. A nemá další stanovený kritéria, u kterých by se to dalo stanovovat nějakým způsobem, aby to bylo teda poctivě, tak prostě se tam podmínilo teda to, že ten dotyčnej nesmí mít třeba druhý dům nebo druhý byt, takže jakmile vyšla tato informace, tak okamžitě během dvou dnů se zaznamenal, a to nám řekl statistický úřad, přepisování vlastně bytů a domů na celém jihu, ano. Speciálně teda, takže aby teda to bylo udělané tak, že každý má jenom tu svoji, že jo, ten byt, kde bydlí, nebo takže ten dům. Takže na příbuzné to přepisovali. Jo, takže se to na příbuzené, na děti a nevím, co všechno, že jo. A už tam byly vidět i nějaký podvody. Samozřejmě to, jak jsme mi upozorňovali úplně ze začátku, že na to bude mít hodně nároků, jako hlavně teda migranti, tak se nám tam podařilo aspoň teda dát takovou jakoby klauzuli, že teda musí být alespoň 10 let přihlášený na té adrese, musí mít trvalý pobyt, že jo, a jo, ale stejně spousta teda těch migrantů na to má nárok, jako velký procento. Začaly se teda dělat nějaké úpravy, když se viděli první nějaké pokusy teda to nějak obejít, ano. Takže se zvýšily nějaké kontroly, takže se stalo dokonce, a to je taky zpráva z tohoto týdne, nebo z minulého týdne, kdy jsem to četla, že se začaly vracet jakoby nárok, ty, co si nárokovali jako tento nepodmíněný příjem, že to začali vracet, protože oni se začali dělat větší kontroly, to jsme prosadili, a ty lidi potom pracovali ještě i na černo k tomu, jo, takže jak začaly být větší kontroly, tak samozřejmě si to spočítali ty lidi, že třeba když budou teda dělat na černo, tak se si vydělají víc, než to, co dostanou, a jelikož je hodně kontrolovali, no tak jako se jim to asi už asi nevyplatilo nějak jako o to už žádat a vraceli teda ten status jako svůj, takže opravdu ten chaos tam je neskutečný. Je pravda, že třeba v pohostinství ty majitelé zaměstnávají na černo, že tento způsob práce a zaměstnávání je tam už ale dlouhodobě. To je dlouhodobá záležitost opravdu. Takže doufejme, že nějakým způsobem se to tam znormalizuje a že, já se vrátím ještě k tomu, já trošku odbočím, a že dojde k tomu, že Matteo Salvini, který podporoval vznik nových pracovních míst, to znamená investice právě v takových místech, jak třeba do farem a podobně, takže se navýší zaměstnanost a v podstatě
ti lidé si vydělají peníze, nebudou ten minimál nebo ten podmíněný příjem požadovat. Ono to mělo být hlavně na to překlenutí nějakého období, aby ten člověk se dostal do nějakého pracovního procesu, takže se právě měl nějakým způsobem třeba v nějakém kurzu vyškolit, přeškolit, jenomže ono to je jako těžký, že když tu práci tam opravdu nemáte, tak se můžete přeškolovat jak dlouho a třeba těch 18 měsíců, kdy teda trvá třeba ta doba, kdy se by se ten člověk měl dostat do toho pracovního procesu, uplyne, aniž byste třeba dostali jednu nabídku práce, jo. Ale teďkon musím ještě říct zase jednu věc, jako pozitivní, co se týče teda tohoto, této části z našeho programu, tak nám se podařilo snížit daně. Ano. Jo, takže to daňové zatížení se teda podařilo snížit zase. Nepodařilo se nám to udělat tak, jak jsme chtěli mít tu plošnou daň, protože zase nám to ty hvězdičky zablokovaly nějaký prostě klauzule do toho a tak dále a tohle. Takže to není úplně na té úrovni, jako jsme chtěli, ale aspoň se to začalo teda dělat a samozřejmě to není řečeno, že to neuděláme. Máme to dál v plánu, tak jako vlastně se nám podařilo snížit odchod do důchodu, to o tom jsme taky mluvili. Ano, kvota 100. Máme kvota 100, 38 let práce a 62 roků věk odchodu za těchto podmínek do důchodu. Taky jsme to chtěli udělat s kvotou 41 a je to stále náš objektiv, tak jako ta plošná daň pro všechny úplně stejná. A dostali jsme se, dá se říct, tak nějak i mimo teda takový to, jak jsme byli pod lupou, jak z Bruselu nás věčně požadovali o nás nějaký lepší hospodaření, já nevím co všechno, prostě byli jsme dolů, takže nám se ten pil teda vlastně zvedl z té průmyslové výroby nejvíc z celé Evropy. Za toto období máme plus, nemáme mínus, naopak třeba Francie vůbec nepostoupila, dokonce Německo šlo dolů, ano. Já teďko nevím, já jsem to měla možná někde poznamenaný, ale nepamatuji si to, nenajdu to, takže každopádně, ale dala jsem to na svůj facebookový profil, takže tam se to dá dohledat. A dávala jsem to tam, myslím, minulý týden, maximálně ten týden předtím. Každopádně máme teda nejvyšší růst, vlastně, nebo nárůst z toho, z celé Evropy. No, tak co se týče průmyslu, to je skvělé, průmyslové výroby. Protože samozřejmě je to pozitivní dopad té nové politiky. Ano, samozřejmě, to znamená, že se furt stále pracuje na tom, aby byly pracovní místa, aby lidi získali zpět svoji důstojnost a mohli si vydělat na své živobytí důstojným způsobem a tím pádem se snažíme, aby taková data jako v tom statistickém italském úřadě mají, kdy teda je vedeno více než 5 milionů italských občanů, že žijí pod hranicí bídy. Samozřejmě číslo je vyšší, protože nikdo, kdo má děti, to nenahlásí, protože by samozřejmě o ně přišel, když teda by se přišlo na to, že se nemá o něj jak postarat. Jo, to je zajímavý, tady se dostanu třeba k datům, který jsem četla taky, to jsem četla v sobotu ráno, myslím ve vlaku, než jsem jela do těch Budějovic a jednalo se o data zase Charitasu, jo, jako v Itálii teda. A jako, aby to bylo konkrétní, tak se tam jednalo, tak jsem si tam zaznamenala konkrétně město Milán, které je velké, všichni ho znají. Já tě přeruším, Charitas to je vlastně agentura, která dělá statistiky. Ne. Ne? Charitas je jako charita, to znamená, že, a jak se to jmenuje v Čechách, není to Charitas? Charita jako taková, dobročinnost. No, dobročinnost, takhle. No. Mhm. No, tam dobře, se to řekne italský Caritas a tady Charita, myslím. Ano. Jo, tak jsou to zase data
právě z té charity, budu říkat. Ano. Protože podle toho jejich výzkumu nebo statistiky, kterou oni si teda vedli, vydali, vlastně vydávají obědy, vydávají jídlo a vlastně tuto pomoc 18 tisícím rodinám z Milána Italům. Ano. Který nedokážou zajistit jídlo svým rodinám vůbec, jo. Mm-hmm. 18 tisíc rodin z jednoho města, italských rodin. No, je to varující číslo. Tam. Tak stojí s bezdomovcema ve frontě v těch charitativních jídelnách. Ano. A nebo ty, kteří ti dají takovou tu tašku, kde máš třeba olej a nějaký ty trvanlivý potraviny. Jo? Jenom ano. V Miláně je to 18 tisíc rodin. Ano, je to šílené. Já jsem viděla konkrétně třeba i z Anglie snímky, kde to existuje také, kde se stojí fronta u kostela, kde v neděli vydávají obědy. No. A stojí tam důchodci a docela ve velké frontě. Samozřejmě, tak v Itálii, to jsme viděli videa, jak důchodci čekají, až skončí trhy a vybírají nahnilá ovoce a zeleninu z těch bedínek, který tam nechají trhovci, aby si to doma okrájili a vůbec měli nějaký vitamíny. Tak ten pro představu, abyste věděli, jak to vypadá skutečně s těmi lidmi. Tady jsou také bezdomovci, ale v takovém počtu, tak jak to říkáš, tak je to něco pro nás nepředstavitelného. No, tam jsem neřekla číslo vůbec, kolik těch bezdomovců je, že jo, v tom městě, tam jsme mluvili jenom o čísle normálních rodin, které teda sice mají kde bydlet, ale nemají pro své děti nebo pro sebe vůbec jako jídlo. A v takovéhle situaci Mezinárodní měnový fond chce, aby vlády ještě více škrtily výdaje třeba na kulturu, na sociální záležitosti, na zdravotnictví, ano. A tak dále. Takže to je skutečně řízené chudnutí obyvatelů Evropy. Přesně tak. No, Moniko, tak ještě jsem se tedy chtěla zeptat, jak to vypadá s Janovským mostem, nevíš? Abych pravdu řekla, tak v tomto období předvoledním jsem moc informací nehledala z Ligurie, ale vím, že tam byly nějaké projekty, nějak se to finalizovalo, ale opravdu teďkon se omlouvám. Ve fázi projektu to nemohu vůbec odpovědět správně na tvoji otázku. Ona byla trošku podpásovka. No, tak víš co, já jak vlastně žiju v tom regionu Veneto, tak teďkon máme hodně práce, my tam máme nasazenou my máme i komunální volby v našem městečku. A kde je máte? Pořád ten stejný den jako eurovolby, to znamená 26. Ano, takže v Itálii jsou eurovolby pouze jeden den, ano. A 26. a zároveň jsou tam i komunální volby. U některých samozřejmě měst. Ano, některých regionech. Jo. To záleží to město, kdy mělo naposled volby, že? Hmm. Takže to naše má spolu s těma eurovolbama, my máme kandidátku na starostku, takže ano. Máme co dělat, takže já jakmile se vrátím zase zpět dolů do Itálie, tak budu každý den zase makat tímto způsobem a jelikož jsem musela i zachránit kandidátku Lize do komunálu. Už minule jsme o tom mluvili. No, tak ještě přesvědčovat lidi, aby mě nevolili, protože já potřebuju cestovat jako koordinátorka ligy ve světě, teda přímo jako pro Českou republiku a Slovensko, potřebuju každý měsíc vycestovat a školit ty Italy, který tady žijí a pracují, teďko v tuto chvíli připravovat na volby a nějakým způsobem se snažit dát dohromady nějakou spolupráci. Takže jako ta radní by mě opravdu to všechno zbrzdila.
No ale jak já říkám, když moc chceš, tak se tam nedostaneš. A když nechceš, no tak to bývá tak, že jsi zvolená. Já jim to vysvětlím. V každém případě ti přeju hodně úspěchu. No, a hlavně máme před sebou zase další zajímavou akci. A to bude 18. května v Miláně, kdy budeme mít zase manifestaci s Matem Salvínem. Mm-hmm. No tak to bude určitě velice pěkné. To bude nádherné. Když jsi zmínila Matea Salviniho, tak já tady ještě řeknu takovou příhodu, kterou nám vyprávěl Tomio Okamura v době, kdy Mateo Salvini jako soukromá osoba přijel do České republiky. To si ráda poslechnu. A přijel jsem de facto inkognito, neohlášen, a Tomio vyprávěl, že nějak, myslím, stával nebo něčemu se věnoval jinému a zvoní mu telefon, vidí Mateo, že volá Mateo, tak to zvedne a on říká, ahoj, já jsem přijel do Čech, jsem v Praze, a on, jo, a kde seš? Uprostřed Karlova mostu. No, takže jo, jak tam vydrž, já tam rychle jedu. No taky si tam hned udělali fotku. Udělali si tam fotku, a protože v Praze je hodně italských turistů, tak někteří ho poznali a říkali, je hele, to je Matteo Salvini, no opravdu. A teď, jste Matteo Salvini? No jsem, můžeme se s váma vyfotit. No, už to jelo, že jo. Už to jelo. Tak jenom jo. Taková no, já jsem perlička. Koukala i na fotku, když z restaurace, kde spolu jedli, tak jsem si říkala, jestli to podle těch oken není ta restaurace Belevu, tam hned za Karlovým mostem. Nevím. Protože nevím, tam mají nevím. Taky takovýhle arkády. No. Nicméně jako to potěšilo samozřejmě. Já jsem v té době byla v Brně. Ano. Já jsem měla právě 2 dny dokonce, jsem byla v Brně, měla jsem tam 2 ty besedy za sebou, takže mě to velice potěšilo, že se to takhle povedlo. Je to vůbec pěkné, ta spolupráce a přátelství. V podstatě i 25. dubna tam měl Matteo Salvini takovou zdravici, promítalo se to na velké plátno, ano. Které tam bylo pod pódiem, a bylo to jenom zdokladování toho společného proudu a přátelství, který panuje mezi všemi představiteli tady těch národních stran. Já to strašně pozitivně hodnotím a jsem ráda, že je Tomio Okamura v takové dobré společnosti, protože je to pro nás všechny východisko, a o to víc mě překvapuje, že někteří lidé neustále si hledají nějaké takové záminky, aby mohli toho Tomia nějakým způsobem poškodit. A já si říkám, že vážení a milí posluchači, přece my ho v tom nemůžeme nechat samotného. On je skutečně velice pracovitý. Je to člověk, který nezradí, kterého si ve světě váží a kterého mají rádi. Tohle to mohu potvrdit, jestli ti do toho můžu skočit, protože to samý říká můj přímý šéf, ten nade mnou, jako federální koordinátor ligy ve světě, který měl tu čest, takhle mi to řekl, že měl tu čest teda být minulý rok právě na konferenci ENFU v Sofii jako vyslanec teda za Itálii, a nadšeně mi vyprávěl právě o tom, jaký chová sympatie a jak prostě ho vidějí vyloženě dobře. Jo, vyloženě přátelský vztahy. A když vidí třeba nějakou fotku, že jo, kde teda třeba jsme spolu, tak chce furt, abych pozdravovala. Tak. Ano, já ještě k tomu chci říct, že to vystoupení Tomia Okamury na pódiu, když tam přišel, a víte, že skutečně on je ten, který to organizuje, ono to na něm stojí v největší míře, to stojí právě na Tomiovi. Já jsem na něj byla hrdá. A byla jsem na něj hrdá jako Češka.
Ano. Na vlastence velkého, takže asi tak a prosím, nenechávejme v tom Tomi a nějaké žabomyší války, které stále někdo vede, jsou úplně hloupé a zbytečné. A my ho přece v tom toho kluka nemůžeme nechat. Je to pěkné, jak jsi to řekla. Já ještě teda trošku přehřeju polívčičku tomu mýmu šéfovi, protože já jsem ho ani nejmenovala. Myslím si, že to není dobře, protože on je taky velice pracovitý. Jmenuje se Paulo Borchia a v tuto chvíli byl vybrán, nebo na začátku období, kdy teda se selektovali kandidáti do Europarlamentu, tak on byl ligou vybrán jako jeden z kandidátů, takže mu držíme všichni palce. To určitě mi taky. Moniko, jak to vypadá? Ty odjedeš před, nebo do týdne si říkala? Nebo já budu odjíždět v sobotu na Slovensko a do Čech, teda do Itálie se budu vracet na začátku příštího týdne. Mm-hmm. No tak já doufám, že se zase brzy vrátíš z Itálie. V červnu. A to je docela za dost dlouhou dobu. No tak jako teď jsem se snažila co nejvíc, tady. Že jo. Jsem tady, dá se říct, ne, tak jak jsem si představovala, že to teda budu provádět přibližně těch 7 až 10 dní v měsíci, ale bývám tady opravdu těch 15 až 17 dní v měsíci, protože je předvolební období, takže té práce je hodně. A potom už musím taky makat v Itálii do těch voleb, podpořit tu ligu, být na petičních stáncích a jet do Milána. A je do toho Milána. Ano. Tak. No v tom Miláně budou ale pozvaní i ostatní členové státu, kteří jsou v té frakci ENF. Jo. To nebude jenom teda čistě italská akce, ale přijedou tam teda i hosté ze zahraničí, tak jako přijeli na Václavské náměstí. Mm-hmm. No, tak to je super. Já doufám, že až se vrátíš zase zpátky sem k nám domů, do České republiky, takže tě tady uvítáme v našem rádiu. Doufám, že přijdeš, máš od nás pozvání. Děkuji. Doufám, že ho využiješ. Já ho využiju určitě bez jakéhokoliv rozmýšlení. Jenom teda dodám, že teď jak pojedu na to Slovensko, tak ten nový partner, který byl přibrán do frakce ENFu, právě taky organizuje a zařizuje něco podobného, nějaký ten tu manifestaci nebo meeting právě taky s hosty z ENFu, takže na to jdu a ještě čekám teď, kdo všechno teda tam přijede, takže ano. Samozřejmě se můžete těšit na přenos, určitě to dám na internet, aby bylo teda informováno, nebo informovaní Češi, anebo i Slováci, kteří žijí samozřejmě v této zemi, Moraváci, Slezani, všichni. Co se děje za kousek za hranicema. Ano, je to dobře, že i na Slovensku se začíná rýsovat něco, co by mohlo navýšit ten počet těch stran a že to Slovensko mi připadalo, že zatím je trošku mimo, tak doufám, no, že... No, tak situace, situace není jednoduchá, ale samozřejmě frakce ENFu je za tradiční rodinu a dle teda výsledku hlasování, které je teda v pořádku, samozřejmě byla vybrána právě strana Jsme rodina. Mm-hmm. Přeju Slovákům, aby to tam dali dokupy. Tak a jsou nám nejbližší, takže tak. Spolupráce si myslím v těchto dobách nelehkých je důležitá věc. Ano. Moniko, já ti děkuji moc krát, že jsi dneska tady u nás v rádiu vystoupila. Také samozřejmě Martinovi.
A vám, vážení a milí posluchači, že jste to s náma vydrželi až do konce. Jinak se budeme těšit na další pořad s Monikou Pilony, jak jste slyšeli, v červnu tady u nás vystoupí. Takže ze studia Kladno se s váma loučí Soňa Zikmundová a Monika Pilony. Martin Dukát. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.